Vážení a milí přátelé, nyní mi dovolte, abych uvedl další číslo našeho pestrého a doufám i zábavného pořadu. Dlouho jsme nevěřili, že se nám podaří získat našeho dalšího hosta. A troufám si tvrdit, že tento host bude ozdobou našeho dnešního televariete. A proto mě dovolte, abych vám ohlásil tedy další číslo, který... To není. Další číslo našeho pořadu. Ano, už je tady. Není. Už přichází. Hergo, že nikdo nejde. Už je tady, teda úplně ne ještě, že, abych byl při věci, ale už přichází. Ale to je Iveta Bartošová. No. Ivetko, bylo dobře, že jste se ukázali, jinak jsme tady byli do Vánoc. Vždyť život plný má.